všichni, já jsem se koukala, ale to nevadí. Takže dnešní video bude konečně po měsíci, oni už to byly vlastně konečně teda po dlouhý době a z který dři. Jinak minulá já jsem teda natáčela u postele a nikdo mi řekl jako, o, tady má cecky. A já jsem fakt hrozný bordelář, ale dneska tady mě inklizeno, jo, takže jako pozor na to, fakt jsem si, není to výmluva, ale fakt výmluva, ale fakt, není to výmluva, ale fakt. Co by se dělala, kdyby si jeden den měla neomezený počet peněz a neomezený počet možností? Takže první bych si koupila vybitý iPad do Tokia, protože tak je jedna z destinací, kde jsem nikdy nebyla a strašně bych tam chtěla. A pak bych si nějaký ty peníze, že jo, vyměnila na wafle. Jak jsi přišla na babušku? To je strašně častá otázka. A jestli znáte písničku Rudolph the Red-Nosed Reindeer, je to vlastně taková písnička jakože o sobících a já mám strašně ráda soby. Když jsme teda neslavili Vánoce doma, ale u nohy. A u tuba. Jakože v jiný zemi, tak prostě jsme tam pouštěli jakože cecky. A prostě tam bylo Rudolph the Red-Nosed Reindeer a kolem nás projel tuba, který prostě bylo udělaný jako cecky. Já jsem myslela, že se zblázním a řekla jsem si, že to potřebuju na Vánoce taky a pak jsem to nekoupila, musím to někde sehnat. Musím to sehnat. Tam jeden ten sobík se jmenuje tuba. A nevím, nějak mi to napadlo. Vezmi si cecky 1,5 litru a vypij to co nejvíc. Tak jo, jako moc nepiju přes ten, takže vypijím, ježiš to znělej. No já přes ten nepiju. Jsme prostě socké a nemám litr a půl velký láhle, takže mám tady ty dvě malý. Wow. Víc už nedám. Promiňte. Když jsem byla mladší, tak jsem tancovala závodně a prostě na závodech jsme vždycky dělali takový jakože challenge, prostě kdo vypije víc vody a já jsem litr a půl té vody fakt vypila, prostě jakože najednou a pak jsem se poblila. Ukaž tvojí fotku, kde si myslíš, že vypadáš jak cecky. No tak jako já posílám fakt hodně často fakt vašklivý snapchaty mým nejlepším kamarádům, ale tak já nevím, já asi nemám žádnou uloženou, jo, protože takový fotky se teda moc neukládám. Ale tak můžu vám vyfotit jednu teď. Tady tu stoličku.